50. Byť v srdci. Co je součástí a prejavem mého já, to je vše v súlade se soucím. Vše viditeľným i neviditeľným. Vše se staví. Vše je přiblížení k sobě. Vše je ve všem. Vše klíčí a má projev radostný. Co jsou vlastně starosti? Právě nyní tu chybí. Neexistují v prítomnosti mého já. Pohlédni na poznání. Vše je ve vědomí. Hľadáš klid a mír. Ten je zde. Zamyslí ve širším vědomí, v srdci tvém, stále přítomnosti právě nyní. Tě tvé já, pravé já, objímá. Jsi nyní celistvá, jako já. Co tě zatím pokouší, láká do propasti nevědomí. Bolesť pramení z neprítomnosti bytí. Kde si teď? Nyní si v mém domě, v tvém domě. Tu vše záží a cítíš věčný mír. To je svět a život pravý. Ten tě staví, tvé tělo slaví. To se projevuje zdravím, klidem i mírem v každé bunce tvé. To zdraví je v tobě přítomné. Rozhlédni se kolem. Vše je v harmonii. Právě zde žiješ život naplnění. Věčný. Ty jsi sluncem, co krásně září. Jsi ty radostí věčných, všedných dní. Hoci vše v mysli a v okolí drnčí, tmaví hadi jsou jen iluzí. Co tě pokouší, lákají tě na cukroví. Vraví, že to tě jediné nasítí, vyvede ze starostí. Jenže to je jenom program starý, který už znáš, vnímáš a víš, co je světlé a co je tmavé. Vše, co není pravdou, mizí. To se ukazuje v pravém světle. Ty, má milá, si světlem a láskou právě nyní. Tehdy, nyní i poté si jen radostí, co je světlem tvorby a harmonie v životě tvém. Si nádhernou bytostí, to ty už víš. Říkám miluji a já tehdy vím, že jsem přítomen ve svém srdci. Jsem světlem, co zaplňuje prostor láskou. Jsem tedy. Nyní jsem životem. Posílám zprávu tomuto světu. Připomíná pravou, svetlú cestu. Jednoduše být prítomen a ve svém srdci přebývat a z klidu tvořit se má. Tak se krása vnímá. Tak se opravdu život zažívá. Život žít a tak být. Tak to má být. Vidím ráz cestí, cesty mnohé,
možnosti, které dávají přednost rozšíření se ve slobodném projevení. Tu srdce velí. Mysel je naslouchá a tělo se těší z této změny. Tehdy jsem to opravdu já, klidná a jedinečná. Jest jediná, s jediným prítomná a současně věčná ve svém žití. To je právě nyní. Mé uvědomění, co mi otevírá nové okna vědomí. Já jsem tu teraz v sobě přítomná, cítím pokoj a mír. Já jsem radostí všedných dní. Tvorím království naplnění. Prostranství v sobě, kolem sebe i ve světě je věčný mír. A já tvorím s radosťou naplnění. Děkuji, že už to vidím. Tohle poselství je pro všechny ženy. S láskou, Michael.